Toto srdíčko s fialkami tvoří z velké části prázdná mřížková krajka v kombinaci s hustě zdobenou bílou plochou. Než začnete zdobit, rozmyslete si, jak složitý krajkový okraj chcete mít. Pokud máte na perničku dostatek místa, konturovací linku nazdobte alespoň 1 cm od kraje. Následně plochu perničku rozdělte dlouhou horizontální linkou, umístěnou v horní polovině srdíčka. Tato linka udává bod, od kterého bude začínat mřížková krajka. Pokud nemáte ještě dostatek cviku a rovné linky vám dělají problémy, začněte od špičky srdíčka směrem nahoru. Nicméně pokud zvolíte tento způsob, pomocí špejle se na perničku vyrejte vodící linku, abyste v půlce srdíčka nezjistili, že máte všechny linky křivé. Vertikální linky mřížky můžete nazdobit rovnou, nebo v případě, že si ještě tolik nevěříte, je nechte raději zaschnout, abyste mohli případné nepovedené linky snadno odstranit. U perničků, u nichž velkou plochu tvoří mřížka, raději volím plný okraj, jelikož hezky schová konce mřížky. Až vám zaschne bílá plocha vyletá po levou, tak už stačí přidat jen spoustu jednoduchých dídiček ve dvou odstínech fialové a prázdné prostory mezi nimi vyplnit lístečky. Aby mřížková část srdíčka nepůsobila tolik odděleně, zakončete bílou plochu krajkou. Já jsem se rozhodla pro jednu řadu plnou teček a na ní navazující pikotkový motiv.